triky, vole, tohleto, V pomlouvačky. životě nekopej člověka na zemi a v životě nezezadu. Tak. Moje pravidla. Ale no, Lukáš tady je, počkej, ne, Lukáš píše, ale ne, pošli žádost. Hlavně nevyzývej do kleše někoho, kdo má o 50 kg více než ty. Ne, mě by to, já ti můžu říct opravdu, že mě by to vizuálně nevadilo. Mě by to nevadilo. Dal bys to, jo? Vlastně teďka jsem byl v kleci s člověkem, co je fakt bitkař na ulici jak cip a já měl od 40 kg víc než já. A byla remíza? Pičo, já jsem nechal vyhrát. No vole, dávali jsme si oba dva, pičo, počkej, já ti ukážu fotku, ještě jsme. A tam se taky trochu tulo, jo, takže se trošku stydím, ale jsem zase jako real, takže mám chutí. A dostal se do kleše. A to je jako Já jsem velký kluk, já se neperu. To je jako týpek, co ti řeknu, že ti dám klidně, můžeš si zjistit o něm svoje a každý ti řekne jako, že do něho bych asi fakt pičo nejel. A Fred mi jako řekl, já jsem byl najebaný na streamu a Fred, nechceš jít do klece, má tady Freda, co přímo vlastně klub a Počkej, jestli jako nějaká krev nebude, to radši neukazuje. Ne, není tam krev, jenom jak jsme se jako fotili při tom. Je takhle jako, jo. Takhle. Vole, jak jeden nejmenovaný reakční kanál. Ty. A musím jako říct, že jako dávali jsme si jako bomby, jak ale počkej, kdo má pupek, ne, počkej, jinak to je. Kdo má vanu, má ránu, jak svině, ale. Já ti říkám, že jak tam levá prava, tak to tak jako lítalo se mnou, ne, že bych jako lítalo. Ale z toho Freda tady mají fakt jako lidi strach a Fred mi napsal, Adam, víš, jako jsem někdo nechce, když jsem na sparring naplno to a já, ty pičo, psal to kámošovi Gavlovi a já, ty pičo, a no za 15 minut, víš, on mi nechá celý klub a já, ty pičo, tak proč ne, no. Tak jsme šli prostě a nasuli jsme se a hned jsme si dali, já mám videa z toho, pak jsme si dali ruce a šli jsme chlastat. Lukáš to psal žádost, Lukáši, pošli žádost. On tady psal jakoby takhle, ale smajlíka, ale nepsal tu, psal Lukáš, ale neposlal žádost. Takže tak, a klidně ještě nějaké otázky mi dej, jo, jako já fakt nemám co skrývat, proto říkám, já jsem se domluvil se strážcem, že mi bude dávat dobré otázky, víte lidi, mi to je všechno poslal. On mě poslal, jakoby, čtu z papíru. Já jsem mu trošku zaplatil, aby dával dobré otázky, víte? Tak, mám to na účtu. Ne, fakt nemám piču, víš co, ten pocit, jak nemáš z čeho mít strach, jako víš, jako, říkám, ať lidi pičou. Neprůstřelný mních. Prosím? Neprůstřelný mních. Ne, počkej, nemusíš neprůstřelnou mnicha, ale já ti tady dám, aby to nebylo jako stream o pomlouvání, což já miluji drby, ale aby to nebylo takové, jako že lidi jsou fakt svině, takže tady si věřím jenom v jednoho Boha. Nevadí, že jsem věřící? Vadí. Vadí? Nesoudíme to. Nevadí ti to, jo, dobře. Takže já bych chtěl jakoby poprosit, a tohle je jakoby moje víra. Nový náhledák, no, profilovka. Je to jakoby, je to jediná moje víra, v kterou věřím. Tak, můžu se ti toho vyspovídat? Je to, bratře můj, řekni mi, co tě tíží na tom srdci. No občas mi lidi posílají různé věci, já se to jakoby neověřuju a jako to vydávám. Synu, chybovat je lidské a odpouštět, to je těžký. Děkuji. Řeknu ti to takhle. Počkejte. Otče náš, jen si na nebesích, odpusť nám všech hříchy, jako my odpouštíme jiným. Spiritus Sanctus, it's a name to the Jesus. Děkuji, že to je v pořádku. Vemu teďka trošku. Amen. Vemu trošku svěcené vody na to. Svěcená voda, ty vole, ježišmarja, to pálí jak svině. To pálí! Vole, Satan, máme to. Hoď pryč, Satan, chod do pekla. Těch štějíce utekli z bytu aktuálně, normálně si je vyhnal. Nevím, proč Lukáš mi neposlal žádost, je tu jenom Lulu, Boda a jo, Lukáš. Byl po nás. Můžu vidět.